Tak. Teď nás čeká něco hodně krutýho. Pomalu to přiblížím. Páč, to se musí vidět. A hned naproti je krásný most. Neuvěřitelný. Dvojí bod nás vyskočí, jo? Jo. Kam teďko nejdem, víš to? Nahoru. To bude kopec pořádnej, viď? 14,12 dole. No? To je docela i rychle. Tohle je v pohodě ještě docela. Na to hrabe horská dráha. Rozdíl ve výšce je jasný. 1800 metrů nad mořem. Dole 415.
Bude přehrada nějaká určitě dole pod tím, tady to je hráz. Tak. To je stejný jako táta. Běž ty kecko. Jdem. Tak jdem. Ich muss kurz anhalten, dann nicht beschränken.
zamávat.